Tak Rudo, loučíte se se Spengler Cupem ve čtvrtfinále, ale je to loučení se vstyčenou hlavou, myslíš? Myslím si, že ano, ač dneska jsme prohráli jako vyšším rozdílem, tak si myslím, že jsme tady na Spengler Cupu zanechali dobrý dojem a jak my na ledě, tak fanoušci na tribunách utvořili skvělou atmosféru a doufám, že nás příští rok pozvou. K tomu dnešnímu zápasu ještě ten výsledek, jak říkáš, poměrně vysoký. Myslíš si, že svědčí o rozdílu mezi soupeři, anebo ne? Tak samozřejmě tým Kanady tady má výborný tým, ale vyplynulo to z té první třetiny, kde oni na nás hned vlítli a my jsme se hráli, jsme plno oslabení, oni v tom hned na začátku dali dva góly a my jsme potom tu hru museli otevřít a tlačit se víc do zakončení. Snažit se přečíslovat a samozřejmě z toho vyplynuly chyby v obraně a z toho oni přidali další góly. Takže myslím si, že to skóre mohlo vypadat jinak. V té první třetině rozhodovalo právě to, že jste hráli třetí zápas ve třech dnech na rozdíl od Kanady? No, hlavně tu první třetinu, jak jsem říkal na začátku, oni opravdu první třetinu do toho vletěli a my jsme tam měli hned vyloučení, z toho padly góly a odvíjelo se to od té první třetiny. No. Byl tam možná zase takový podobný scénář jako v těch prvních dvou zápasech. Snížili jste před třetí třetinou manko dvou gólů, který se určitě dalo stáhnout, takže asi zase jste se zatím chtěli hnát. Samozřejmě jsme to nevzdali, myslím si, že i tu druhou třetí třetinu jsme podali dost kvalitní výkon. Chyběly tomu nějaký góly, ale jak jsem říkal na začátku, hráli jsme obrovské množství oslabení, 20 minut v oslabení a to se s takovýmhle týmem vůbec nedá vyhrát. To. Ale jak už jsem říkal na začátku, to skóre mohlo vypadat jinak. No. Šance jsme tam měli. Kanada vozí na Spenglerův pohár každoročně výběr složený z drtivé většiny z hráčů působících v Evropě. Kde byla jejich hlavní síla? Tak Kanada vždycky hraje ten přímočarý hokej, agresivní, všechno to se snaží střílet do brány, clonit golmanovi a z toho vyplývají ty goly. No. Vyplynuly z toho i určitý emoce, protože i na tvý tváři je vidět ještě krvavá stopa po vysoký hokejce, neodpískaný. Jo, tak to zrovna rozhodčí přehlídnul, ale jinak si myslím, že ty rozhodčí to tu pískají kvalitně, ale ten trend v Čechách stejný není. Tady rozhodčí posuzují hokejkou absolutně každý zákrok a není jednoduchý se přizpůsobit lusknutím prstů, úplně na jiný trend, takže my jediný si teď z toho můžeme vzít to, že v Čechách tu hokejku vůbec nebudeme používat, žádný hákování a snad budeme hrát mín oslabení v Čechách a promítne se nám to do nějakých lepších výsledků. Když se teda vrátíme za celým tím Spengler Cupem, jaký jste tady zanechali celkový dojem podle tebe? Já si myslím, že dobrý, jak první zápas, kdy jsme vyhráli, tak druhý zápas jsme prohráli o gol, ale klidně jsme to mohli strhnout na naší stranu. Takže věřím, že příští rok nás pozvou a že odvedeme ještě lepší kus práce než tento rok. Jaký to byl pro tebe osobně zážitek zahrát si tady v tom krásném hokejovém chrámu? Tak je to skvělý a si myslím, že každý by si chtěl zahrát takovýhle turnaj. Plný stadion, všichni usměvaví lidi, party kolem stadionu, hory. Jako co více člověk může přát, ještě skvělý obsazení týmu, paráda. Jak se dá takový turnaj srovnat s některými reprezentačními turnaji, na kterých už jsi byl? Tak ta úroveň, jsou tady nejlepší týmy z Evropy, takže ta úroveň je blízká té reprezentační. Reprezentace bych řekl, že ještě o kousíček rychlejší, ještě jsou tam o něco lepší hráči, že občas jsou to přece jenom národní týmy, ale úroveň vysoká. U nás čeká Silvestr, krátkej odpočinek a 3. ledna domácí zápas s Libercem. Mimochodem další špičkový tým, tak myslíš si, že si třeba to tempo rychlejší zvládnete přenést do extraligy? Já věřím, že ano, tak 3. už je pomalu za chvíli a
i ta nadmořská výška, která je tady, a hůř se tu dejchá, že jo, pro nás, tak věřím, že až se vrátíme do České republiky, tak nebude muset ani střídat.